Naše traktory jsou v provozu průměrně 2000 hodin ročně. To je v australském zemědělství normální. Víte, když můžete pracovat, pracujete. Jmenuji se Mark Mason a jsem generálním ředitelem společnosti Ceres Agriculture. Řídím zemědělský podnik s rozlohou 30 000 hektarů ve spolkovém státě New South Wales v Austrálii. Ročně pěstujeme kolem 12 000 hektarů ozimých obilovin a 3 000 hektarů jarních obilovin. Hlavní plodinou je pro nás ječmen. Mezi další ozimé kultury patří pšenice a cizma. Naší jarní obilovinou je čirop. Tato práce je velmi uspokojující, zvládneme toho hodně. Podnik, za který jsme dnes zodpovědní, je velký. Už jen samotných 20 000 kusů hovězího dobytka na severu. Přibližně 50% našeho hovězího dobytka je určeno pro tuzemský trh, dalších 50% pro export. Prodáme 2000 kusů dobytka za týden, to je opravdu vysoké číslo. Náš podnik by se bez našich zaměstnanců nikdy nerozvinul do takové velikosti. Je to něco, na co jsem hrdý. Vytvořili jsme perfektní tým lidí. Krmná dávka se skládá z chlazených spařených obilných vloček, kde převažuje ječmen. Obilí je po dobu 40 minut vařeno na páře při teplotě 100 stupňů Celsia. Máme jedinečný systém pro produkci obilných spařených vloček v Austrálii. Pokud vím, byli jsme mezi prvními, kteří v tomto rozsahu provozují systém pastevního chovu s přikrmováním. Jsme toho názoru, že má chov dobytka ve volném výběhu pozitivní účinky na zdraví zvířat. Naše pastviny mají stejnou velikost, kterou by měly, i kdybychom nepřikrmovali. V současné době dosáhnou naše zvířata průměrného nárůstu hmotnosti kolem 2 kg za den. Máme 28 nákladních vozidel a přepravíme 200 000 kusů dobytka za rok. Řídíme tedy také prosperující logistickou společnost. Každý den se musíme vypořádat s problémy. Od personálního managementu přes nehody až po různé věci, které se pokazí. Pokud se nesnažíte věci vylepšit, vracíte se zpět. Největší výzvou pro australské zemědělce je počasí a variabilita. Každý rok je jiný. Naše postupy musíme měnit tak, aby se přizpůsobili danému roku. Při sklizni pracujeme 8 týdnů, 24 hodin denně bez přestávky. A při setí je tomu zrovna tak. Modely 950 dělají všechno, tyto traktory se vlastně nezastaví. Používáme stroje Class, protože dělají dobře svoji práci, jsou úsporné a snadno ovladatelné. V podniku spotřebujeme přibližně 3 miliony litrů pohonných hmot. Takže pokud můžeme trochu paliva ušetřit, má to pro nás velký význam. Skutečně kvalitní práce je spokojenost, že se práce vyplatila. Skutečně kvalitní práce znamená, že vyprodukujeme něco, na co můžeme být právem hrdí. Něco, co chtějí lidé jíst. Vyrostl jsem na farmě v Austrálii a naše rodina se od roku 1830 zabývá zemědělstvím. Podnikání jsme zahájili se dvěma lidmi. Nyní máme více než 100 zaměstnanců na plný úvazek. Rád bych po sobě zanechal podnik, který bude udržitelný a rentabilní. To je konec konců to, co jsme si stanovili za cíl a co se nám, myslím, také daří dosáhnout.